Vzpomínám si na to jako dnes. Když jsem v roce 2010 končil jako neúspěšný atlet s vrcholovou atletikou, přemýšlel jsem, co dál mě v životě čeká. Co budu dělat? Čím se budu živit? Bylo mi tenkrát 22 let a čerstvě jsem dostudoval fakultu tělesné výchovy a sportu a měl jsem vlastně našlápnuto k tomu stát se učitelem tělocviku, jenže to jsem vážně nechtěl. Já jsem vlastně fakultu studoval jenom proto, abych mohl bydlet v Praze a naplno se věnovat sportu. Rodiče mi dali podmínku, že pokud mi dál mají platit studentský život, musím prostě studovat. Je moje atletika moc nezajímala. Byly to pohodový 3 roky. No ale jak se chýlili ke konci, já si uvědomoval, že mě atletika nikdy neuživí. Tak jsem najednou nevěděl, co dál. Uměl jsem jen běhat a jediný, co mě v té době zajímalo, byla zdravá strava a potravinové doplňky. V tom jsem byl vážně dobrý, asi jako každý profi sportovec. Jelikož jsem během školy nezvládal časově chodit na žádnou brigádu, tak jsem neměl našetřený žádný peníze. Žil jsem z měsíce na měsíc. Sport mě naučil cílevědomosti a vytrvalosti. A vlastně už od začátku jsem měl vyšší ambice, než se stát učitelem tělocviku. Chtěl jsem něco víc. Chtěl jsem v životě konečně něčeho dosáhnout. Stejně tak, jako jsem to chtěl kdysi v atletice. Atletika je čistě individuální sport a já se díky ní naučil být už od dětství samostatný, nespoléhat se na druhé a být strůjcem svého úspěchu, ale i neúspěchu. Možná proto jsem už od začátku věděl, že se víc hodím pro podnikání, než pro zaměstnání. A tak jsem se 1. listopadu roku 2010 naplno vrhl do realitního podnikání a stal se realitním makléřem v Praze. Zdravíme vás ze společnosti Makléři na doporučení. A dneska bych ti rád ukázal jeden příjemný byt v Vinočanech. Paradoxně nikdy nebylo mým cílem stát se nejlepším, nejznámějším nebo snad nejviditelnějším makléřem. Já měl už od začátku úplně jiný cíl. Já jsem se už od začátku chtěl stát realitním investorem. Ten, který má dostatek kapitálu a vědomostí k tomu, aby byl schopen v hlavním městě kupovat nemovitosti a poté se ziskem prodávat nebo pronajímat. Tohle jsem už od začátku chtěl. Inspiroval mě k tomu svým příkladem můj nevlastní táta, který takto vlastní v Prostějově několik nemovitostí. A možná ještě víc knížka Bohatý táta a chudý táta od Roberta Kiyosakiho. Jenže v roce 2010 jsem neměl ani kapitál, ani žádné zkušenosti. Věděl jsem ale, že jako realitní makléř si zvládnu potřebné peníze na investování vydělat. Ale hlavně, budu se stýkat s investory a budu se od nich učit. Budu od nich nasávat jakékoliv informace. Zjistím, jaké typy nemovitostí kupují, jak investice vyhodnocují, jak o investování přemýšlí, jaké banky využívají pro financování, na co si dávají pozor a co by třeba nikdy nekoupili, anebo jakým způsobem řeší třeba daně. Prostě jsem věděl, že jako makléř si zvládnu, jak vydělat peníze, když se budu snažit, tak zároveň získám nejlepší školu pro následné investování. Vydělal jsem si nějaké peníze, ale hlavně jsem jako makléř realizoval více než 2000 prohlídek nemovitostí a pomohl klientům prodat, koupit nebo pronajmout stovky nemovitostí. A díky tomu jsem se toho opravdu hodně naučil. V roce 2013 jsem už jako investor koupil se svou tehdejší přítelkyní první nemovitost. Rekonstruovali jsme ji a do 3 měsíců prodali se ziskem 231 tisíc korun. V tom samém roce kupuji další nemovitost s využitím hypotečního úvěru a za necelé 3 roky prodávám tuto nemovitost se ziskem 560 tisíc korun. V roce 2016, to mi bylo teprve 28 let, stojím u náročné akvizice činžovního domu o 15 bytových jednotkách na Žižkově. S dalšími 2 obchodními partnery kupujeme dům za 23 milionů korun. Během necelého roku ho celý od sklepa až po půdu rekonstruujeme a rozprodáváme po bytových jednotkách. Za krátkou dobu vyděláváme více než 13 milionů korun. Další investiční aktivity už dělám pod firmou 2M Invest, která nyní vlastní nemovitosti v hodnotě 35 milionů korun. Neříkám vám to proto, abych se před vámi vychloubal. Říkám to proto, abych vás seznámil s mým příběhem a ukázal vám, že díky nemovitostem se opravdu můžete stát milionáři. Opravdu to není nedosažitelný cíl. Pojďte se mnou ponořit do světa investování. Dal jsem si za cíl vytvořit nejrozsáhlejší blog a videoblog o realitním investování v České republice. Proč? Protože nic podobného ještě nikdo nevytvořil a mně takové místo chybí.
Investování do nemovitostí je natolik rozsáhlé téma, které se dotýká mnoha podoborů, ať už to jsou finance, stavebnictví, právo, obchod, daně nebo i psychologie, že pokud hledáte nějaké konkrétní informace, musíte se spoléhat na nepodložené mediální zdroje, které uvádí nepřesné nebo zavádějící informace, které jsou navíc většinou teoretického charakteru a spíše vám uškodí, než pomůžou. S dopomocí dalších partnerů, investorů, právníků, finančních poradců, stavařů, projektantů, ale i úředníků chci vytvořit jedno virtuální místo, kde postupně naleznete vše, co budete při investování potřebovat. Chci vytvořit místo, které bude pomáhat začátečníkům, ale i zkušeným realitním investorům. Chci vytvořit komunitu přátel, která se bude pravidelně scházet a pomáhat si navzájem na cestě za svou finanční svobodou a nezávislostí. Chci vytvořit komunitu, která se jednoho dne třeba spojí a bude investovat společně. Chci na příkladech investorů ukazovat cesty i strategie. Chci vás seznámovat s tou investorskou realitou, ale i tou negativní. Chci vás inspirovat, ale také ukázat přešlapy a hloupé nerozvážné chyby, které mě připravily o 1 000 000 korun. Bude to dlouhá a náročná cesta, ale věřím, že se mi to s vaší dopomocí podaří. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju moc, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud potřebujete prodat nebo pronajmout nemovitost kdekoliv v České republice, zavolejte mi. A nebo se podívejte na video vpravo dole. Pokud jste realitní makléř a zajímá vás, jak díky internetu a sociálním sítím získat více zákazníků, tak pak se podívejte na video vpravo nahoře. A nezapomeňte odebírat můj kanál.